Sledujte soustředěně plamen svíčky. Všechny myšlenky vydechněte. Soustřeďte se pouze na plamínek svíčky. Můžete pomalinku procítit to svoje tělo, jak se teď cítí, jak se cítí mysl. Dovolte si sledovat jenom ten plamen svíčky a pocity uvnitř těla a mysli. Propojte to s tou energií ohně. Jste tady jenom vy? Plamínek. Právě teď a tady. Propojte se s plamínkem, s jeho energií. Dovolte si dodat tu výživu, to zapálení, tu lehkost a hravost do svého života, do svého těla, do svojí mysli. Svýho srdce tu vášeň a kreativitu. Tu lásku. Až budete cítit dostatečný naplnění, se rozhoří ten plamínek ve vašem srdci. Můžete poděkovat. Podívat se před sebe, zacítit to svoje tělo, lehkost, mysli, tu roztančenou každou buňku, otevřené srdce.